se Hoyer. Asi myslím, že by ses na něj měl jít podívat. Já jsem se toho nebál za stolik, abych kvůli té době tomu utek. Mám takový jako tvrzení, že veterán z druhé světové války nemusí být ten, kdo natočí super druhoválečný drama. Naopak to celou dobu prezentoval, že se snažím dělat seriál pro svoje vrstevníky nebo i klidně mladší publikum, že chci, aby to byl moderní seriál, a věřil jsem, že s podporou lidí, kteří naopak tu dobovku mají malíčku, takže to zvládne. Mě ta dobová kulisa něco atraktivního až exotického. To znamená, že jsem najednou před tou kamerou viděl záběry, který jsem dosud neměl šanci vidět, protože jsem dosud dobovku vlastně nedělal. A to se týká všeho účesu, kostýmu, toho, jak ty lidi vlastně vypadali, jak mluvili, jak se hýbali, protože ty herci se do toho velice jako vžili. Zkrátka dobře bylo to jak koukat přes kameru na něco, co neznám, a proto mě to baví.